frajeri sneví a něco čeká repu tady proti závěsu na okně, kámo. Se myslí, že bude buzerovat celou CZSK scénu? Bum bum bum, miluju šikanu holek. Bum bum bum, pač mám místo klády v dolek. Bum bum bum, dropuju výbuchy jak Černobyl. Bum bum bum, bylo to opravdový, seš debil? Čau, já jsem Danny, ej, přebaluju pleny, ej. Odpálím ti autobus a pak unesu baby, ej. Čau, já jsem Danny, ej, přebaluju pleny, ej. Pornografie a lhaní lidem moje hobby je TV, Snickers, dávno mrtvá skupina. Jen já, Danny, si mrtvoli pořád prachy. Mama, pokud jste už někdy byli na netu, tak víte, jsem to péro, co se v cizích hovnech rádo rýpe. A protože tenhle týden byl jsem už třikrát a nově, vyhodili mě z bytu a nechali spát tak zbytově. Ve sprše jsem nechal zvednout Kirila pár mídel a přitom do ní narval svoji malinkatou hřídel. Moje holka viděla to, vyřeším tu svízel, takže udělám z tý krávy boxovací pytel. Bum bum bum, miluju šikanu holek. Bum bum bum, páč mám místo klády v dolek. Bum bum bum, trpuju k výbuchy jak Černobyl. Bum bum bum, bylo to opravdový, seš debil? Jsem profesionál. Profesionální Vanda. Krým to Zanda. Koupím petardu a potěším z ní oči mé. Ne, radši Jivemu a odpálím s ní MHD. Danieli, volá tvoje máma, kámo. Okamžitě přestaň dělat ze všech lidí terč a raději pořizuj ten nejlepší merch. Bum bum bum, miluju šikanu holek. Bum bum bum, páč mám místo klády dolek. Bum bum bum, dropuju výbuchy jak supernova. Bum bum bum, Černobyl byl dobrý, jdem tam znova. Fakt tě musím pochválit, Danny. Za hodit roky práce tvých přátel, jen aby sis namastil vlastní kapsou, udělal z kanálu ten největší odpad na CZSK YouTube. Sakra, není to tak, že byl já jí, ale ona mě je v Černobylu, bylo s mýma boys nejvíc nádherně. Nestačilo tedy je zlato kopka z Kerry na klíně, její nahý fotky se teď najdou v každý skupině. Moje úcta, je pryč, autobus, faf, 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 je pryč, pokud ra, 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 je pryč, originalita. Ta je pryč, expose sem a expose tam. Stále tu laťku nahoru posouvám. Vyhozený z našeho vlastního pokoje. Tahle vila vypadá cool, schválně co tam je. A tak jo, mykáči si rozsekáme auto. Při tomhle si musel mít už 100% vsáto. Tváříš se, jak kdyby ti neměla dojít lhůta. Přitom kdo má roztrahanou prdel od free scoota.